V roce 1958 výkonný ředitel rozhlasového vysílání Robert Monroe zažil řadu bizárních událostí. Ve věku 43 let začal hluboko v hrudi cítit silné vibrace. Náhle ten pocit zesílil tak, že byl nucen si lehnout. Jakmile si typický racionální obchodník lehnul, zjistil, že se vznáší mimo své tělo. Okamžitě spanikařil, protože si myslel, že zemřel. Ale ohromující strach ho náhle vrátil do fyzické podoby. Brzy následovaly podobné epizody, ve kterých se beztížně vznášel po místnosti. Znepokojený Monroe navštívil několik lékařů a psychologů, ale každý lékař rozhodl, že je naprosto zdravý. Úleven jejich pozitivními diagnózami se vedoucí telekomunikací rozhodl zdokonalit své nově nabité dovednosti. Zanedlouho opustil svou pohodlnou firemní kariéru a zasvětil svůj život zkoumání vědomí. Hemisférická synchronizace. Následující 3 desetiletí Robert soustředěně studoval mimotělní zážitky. Jeho primárním cílem bylo shromáždit vědecké důkazy, dokazující existenci alternativních realit. V naději, že vesmírné cestování bude snadněji dosažitelné, vyvinul technologii nazvanou Hemispheric Synchronization. Tento systém, známý také jako HemiSync, využívá zvukové vzory obsahující binaurální rytmy k vytvoření harmonizace levé a pravé hemisféry mozku. Nezávislí kliničtí neurologové provedli rozsáhlé testování na účastnících, kteří se zapojili do experimentální techniky. K jejich šoku byly výsledky jasně viditelné na každém provedeném EEG vyšetření. Obě strany mozku byly současně měřeny stejně v amplitudě i frekvenci. Monroeva práce byla průkopníkem cesty ke hmatatelným změněným stavům. Portály do jiných dimenzí. Americká vláda bedlivě sledovala převratné poznatky astrálního průzkumníka. Jednoho dne v roce 1978 kontaktovali Monroea zástupci ústřední zpravodajské služby. Vysoce postavení úředníci ho pozvali, aby se připojil k přísně tajnému vojenskému projektu. Chtěli implementovat jeho praxi rozšiřování mysli při pokusech posílat vojáky do hlubokých vzdálených pozorovacích sezení. Pokud by podřízení uspěli, Amerika by měla obrovskou výhodu nad sovětskými nepřáteli. Vojska by mohla být katapultována do minulých, současných a budoucích časových linií nebo dokonce do multivesmíru. Vzhledem k Robertově rozsáhlé minulosti a různým patentovaným aplikacím byl dokonalou volbou pro tuto průkopnickou operaci. V naději, že získá další důvěryhodnost ve studiu paranormálních jevů, souhlasil, že se k ním připojí. Protože zúčastnění otevírali portály do jiných dimenzí, výzkumník úkol výstižně nazval proces brány. Podle odtajněných souborů je program tréninkový systém navržen tak, aby přinesl zvýšenou sílu, zaměření a koherenci do amplitudy a frekvence výstupu mozkových vln mezi levou a pravou hemisférou, aby se změnilo vědomí, přesunulo je mimo fyzickou sféru tak, aby nakonec mohli uniknout i omezení času a prostoru.
Účastník pak získá přístup k různým úrovním intuitivního poznání, které vesmír nabízí. Objevy uvedené v závěrečné analýze velitele Wayna McDonnella obsahovaly podrobné informace o povaze reality. Badatelé zjistili, že žijeme v holografickém vesmíru a bdělý život je projektována elektromagnetická matrice. Objevují se plazí bytosti. Aby vstoupili do nadpozemských říší, cestující se sluchátky seděli v izolované tmě a poslouchali různé tóny v určitých hercech. Účastníci spolu neměli žádný kontakt ani komunikaci. Po skončení cesty dobrovolníci hlásili, co zažili se zaměstnanci. Podle Roberta se subjekty často setkávali s interdimenzionálními entitami. Nejčastěji to byli plazí humanoidi. Diváci označovali tato podivná stvoření jako aligátory kvůli jejich vzhledu. Je zvláštní, že Monroe už toto znepokojivé plemeno docela znal. Během bezpočtu výprav pozoroval totožné sauří tvory. Více než 35 let shromažďoval éterický vyšetřovatel informace o těchto překvapivých bytostech. Zde je to, co odhalil. Ohavní obratlovci ovládali a zotročovali lidstvo po tisíciletí. Existují a fungují ve čtvrté dimenzi a jsou viditelní pouze pro jednotlivce, kteří mohou vidět za naše extrémně omezené spektrum viditelného světla. Reptiliáni se živí naší duchovní životní silou, kterou Monroe nazval jako lůž. Negativní nízkovibrační energie je nezbytná pro jejich přežití. Tyto parazitické entity vidí Zemi jako obrovskou farmu, kde sklízejí lidský strach, nenávist, úzkost, hněv a deprese. Jejich inteligence je stejná nebo nadřazená lidským bytostem. Tato nepolapitelná rasa, podobná ještěrům, se považuje za vládce lidstva. Robert Monroe se věnoval transcendentálním snahám až do své smrti v roce 1995. Jeho přesvědčení se nikdy nezměnilo a často varoval před zlověstnými duchovními upíry. Revoluční experiment Gateway pokračoval po celá 80. léta. Stovky nebeských výletů byly úspěšně dokončeny a zaznamenány interním personálem. Vybrané dokumenty týkající se mimozemských podniků byly odhaleny až v roce 2003. Po prvním zveřejnění zprávy byla jen velmi malá pozornost veřejnosti. Někteří informátoři tvrdí, že tajný federální projekt nikdy neskončil. Od vzniku programu uplynulo více než 40 let. S moderním technologickým pokrokem je pravděpodobné, že se tato metoda vyvinula způsobem daleko za hranice našeho chápání.